Takže čertí kopřenčí, oh yeah! Slyšeli. A toto byla naše první věc s názvem Úspěch. Myšleno jakožto úspěch, že jsme se sem dostali nakonec, takže děkujeme Kulturnímu domu, že nám to umožnil. A další věc se jmenuje Touha.
byla taková trošku větší bomba, no. Takový větší nářez. Teďka přijde taková pomalejší věc. Taková spíše rockovější. A na co název Sen, který nekončí. Trochu nakopneme, abyste nám neusli. Takže klidně pojďte blíž a pojďte si trochu zaskákat. A tu neřádíme sami. Další věc se jmenuje Mizerie. Tak si to pojďte užít. Thank you.
moc. Jelikož už máme ještě hodně úzký repertoár, tak tohle bude naše poslední věc. Bohužel už nemáme žádné. Takže... Tak tahle skladba má název Collapse. Tak doufám, že přijdete blíž, zaskáčete si a skolabujete s náma. Collapse.
Díky. Tak vážení přátelé, takhle kopřivniští čerti řádí tady na pódiu. Takže jak vidno, je super, že si i takováto muzika našla své tady dneska na Bartolomějském večeru své příznivce. Takže mohli jste přijít ještě blíže, klidně.